Dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je paní Kamila Moučková. Pani Kamilo, my jsme se vídali na dabingu, nevím, jestli si mě pamatujete. Já vás jo. Nevím, jestli vy si to pamatujete. Já se vás trošku bojím, Honzo. Proč? Já nevím. Já vám to... Takhle, dobrý lidi se mě nebojí. Ne? To je jako se zvířatama. Já si myslím, že jsem slušný člověk. Ne, já si dám legraci, tady jsem vám připravil. Děkuju, to jste hodnej. A... Paní Kamilo, oni s váma všichni probírali, já to tady jenom stručně shrnu v úvodu, že jste byla vlastně známá televizní hlasatelka v roce 68, ta, která hlásila příchod vojsk. Prosím vás, nepěte se mě na 68. Ne, nebudu, já to jenom řeknu tady, já to jenom řeknu. Hlásila jste ten příchod sovětských vojsk, pak jste tam ještě chvíli pracovala, pak vás vyhodili. Na 21 let. Na 21 let, těžko jste scháněla práci, protože jste byla známej obličej z toho období hlasatelování, pak jste podepsala chartu 77 ještě. To ještě v rámci těch 21 let. V rámci 21 let, takže jste 21 let vlastně byla vyřazená, dá se říct, a až s koncem komunismu jste zase dostala nějakou příležitost. Víte co, já vám něco řeknu. No. To je zajímavé. Já jsem začala žít poprvé v životě v demokratickém zřízení ve svých 61 letech. Když mě bylo 11, tak přišli fašisti, že jo, nacisti, nápad komunisti. Ano. A v tomhle tom já jsem žila celý život. A prostě demokracie se pro mě jako otevřela v mých 61 let. No já vím, ale můžu s dovolením říct váš věk? No, bude mi 8. dubna 92. 92. Blbě slyším, pajdám po té operaci. Máte ještě reklamace takhle, jako jo? Já myslím, že tady pleťoví odborníci nevědí, jak to vysvětlit. Co? No, že nemáte vrásky třeba. Ale mám. No asi dvě. Na to nemůžu, já s tím nic nedělám. Já jsem to zdědil. A neděláte nic? Žádný? Nic. Mažu se mastičkou z lékárny za 80 korun. Celý život. No ale řekněte, kterou to bude hit. Mast Leniens, doporučuju, dámy. Ano, to je klasika taková. A víte o tom, že my jsme spolu hráli ve filmu? Ne. To jsem zjistil to já. To si vymýšlíte. Ne, to jsem zjistil. Tak ono, vůbec lidi málo vědí, že vy jste hrála ve filmech? Nebo... No já jsem potom si to odepřela, protože dělat zpravodajskou hlasatelku no. A k tomu třeba hrát nějakou mrchu ve filmu je blbost, jo? No. Ke mně jednou přišel Brohoďa, a říká mi, víš, co se mi stalo? Odevřela se na Vinohradech v divadle Opona. No. A tam já vyšel na jeviště a celý prostě auditorium zašeptal, je, hajaja. Hajaja, no. To se nedá. No, ale tak vy máte 3 dcery, že jo? Ne, já mám 2 dcery a 1 syna. 2 dcery a 1 syna, tak pardon. Já mám šíleně starý děti. Víte, kolik mám, Honzo, pravnoučat? Kolik? Čerstvě 7. 7. No ale starý děti, to je problém dětí, že doženou rodiče. To mým dětem se děje podobný. Dneska u mě zrovna byla Káča, která nežije v Praze, žije za Prahou. A já je najednou říkám, ty brďo, ty jsi nějaká stará. No, to je strašné, že... Ježišmarja. Tak tady jste malá, ne? Pumprlik jsem já a to je tatínek a maminka. No. Tatínek a maminka, tady vy malá. Moje milovaná babička Kulička, která mě vychovala. Aha. Mm. Já vždycky, když je mi úplně nejhůř, tak vždycky říkám, mně se nemůže nic stát. Nahoře je babi a jo, tam ta to hlídá.
Aha. Maminkou. To je s maminkou? Tlustej pumprlik s maminkou. Ano. S tatínkem. To už pak bylo v dospělosti, hoř s Milošem Biligem. Miloš, to byl váš první manžel, že jo? To byl můj první manžel, já jsem si ho namluvila v 19 letech. Vdala jsem se v 19 letech v Horáckém divadle. Ve 20 jsem se porodila Káču a v 21 jsem se rozváděla. Já o sobě tvrdím, že jsem hodnej člověk. Ano. Že jsem nikomu neublížila, ale jemu jo, on mě strašně milovala. Já jsem se zaláskovala do medika Moučky a prostě šlo to. To je blbost, dávat se v 19 je blbost. No je to brzo, no ale tak... Stane se. To je můj druhý muž, doktor Moučka. Tohle pan doktor Moučka, aha. Ten mě to oplatil všecko. Jo, ten vám to vrátil. I s úroka. Takže jste byla zpátky na remíze, jako. Tak. Máme tam ještě něco? Tady máme. To jsou ty zvony z Rákosu. To jsou ty zvony z Rákosu, no vidíte. To začíná film tím, že já vycházím se dveří, a volám, mami, Rákos vezou. Jo. To si pamatuju. No vidíte. To je krásný, no. To je morálka paní Důsky v divadle státního filmu. Aha. Já jsem tady hrála jako ještě divadlo, ještě v Praze. No já vím, že jste hrála, no. Ono se tady. To je šílená. To už je hlasatelka, že jo. To jsou úplný začátky, to je příšerný. No ne, tak, taková skromná stanice tehdy, no. A podívejte. No, to jsem ve studiu ještě tady je použil. Rudé právo, tady cigáro, co jste chtěla víc? No. A tady studio vybavený jako prase. To je v tom, to je v režii těsně před vysílání. To je režie, že jo. No. Takhle už vás některý budou pamatovat určitě, to je z toho zpravodajství. A vy jste měla vždycky takový ideální hlas i projev na to zpravodajství. No, ten chraplák. Ne takovej pevnej, to vypadalo tak jako... To jsou moje všechny tři děti. Vaše tři děti. Ondra Káča, Ondra Bára. No a s tím panem otcem jste to měla hezký dobrodružství, že jo? Protože... No to jo, my jsme spolu přes 10 let nemluvili. No ale tak on byl vlastně poválečný komunista, pak byl zavřený, že jo, za komunistu. Toho zavřeli vlastní komunisti. Já vím, no tak oni tady nikdo jiný nebyl. Vůbec... No. Ve Sláckého procesu ano, byl první zavřený. První zavřený. A 5 let seděl. Ano. Pak dokonce jsem koukal, že když ho propouštěli nebo rehabilitovali v 60. letech, tak napsali, že vzhledem k jeho charakterovým vlastnostem nesmí do vysokých funkcí. No ale hned ho jmenovali proděkanem, rektorem v UMLu. Já vím, no ale tak jako tam byla tahle poznámka a pak tedy se bohužel nechvalně prostavil tou teorií o studeném bohni, to byl asi ten váš rozpor, že jo? No tam jsem se za něj stydila. No, to byl ten rozpor. Ale tak je možný, že si to opravdu myslel, nebo mu to indoktrinovali do hlavy? Já to dodnes, Honzo, nevím. Já bych to ráda věděla, to dodnes nevím. My jsme spolu přes 10, já jsem dostala v 68. na jaře přes hubu poprvé od tatínka ve 40 letech, že jsem pro Pražský jaro a pro Dubčokovec a tak dále. No a pak jsme spolu přes 10 let vůbec nemluvili, potom jako když on už byl úplně špatný, tak chtěl vidět mě a vnoučata, tak jsem říkal, ale tati, my se už nikdy v životě nebudeme bavit o politice. Nebo politice ne, no to nešlo. A tak on byl taky jaksi zajatec svý doby na svých ideálů. Ale já dodnes je to tajemství, jestli on byl, to by mě hrozně zajímalo. A to nevědí ani dokumentaristi, ani prostě jako historici. Jestli on byl věřící do konce života, anebo byl, protože když ho pustili, tak mě historici, když točili Hořící keř, říkali, že v podstatě, jak se jmenuje ta ruská rozvědka tam? KGB? Nebo KGB? KGB, že KGB nařídila našemu vedení u VKSČ Vilemanovýho propustit a zavázat. No to je možný, no tak oni to řídili tady. Komplexně. No, nemáte pocit, že to trošku řídějí teď? No zatím nemyslím.
Ne? Ne. Já si dávám pozor na to, abych nezešílel, protože to se vám pak zdá, že pořád někdo něco řídí. Ale tak mají svoje zájmy, to budou mít vždycky. Ale že by to řídili, to bych ještě neřekl. A pak mě zaujalo, že jak jste si vlastně dokázala zajít za Jiřinou Švorcovou, když byla vlastně na konci života, že jste jí, jak si byla asi jedna z mála, kdo za ní takhle zašla, že? To je takový zajímavý. To byla kamarádka, no. Když se rozešli s Jirkou Valou, tak ona neměla kde bydlet. Ano. A mě zrovna opustil doktor Moučka s těma třema dětma. Uh-huh. Ten si namluvil tu naši slečnu u dětí, že jo? Jo, vy jste měla paní na hlídání, slečnu na hlídání. No. On mi to oplatil za toho Viliga. Za toho Viliga. A já jsem prostě nějak, jsme se kamarádili s... Doktor Moučka dělal takové služby lékařské ve Vinohradském divadle. A my jsme se tam nějak zkamarádili s Jiřinou Jiráskou a vůbec celým tím. A ona neměla kde bydlet a byla úplně špatná. Já říkám, pojď bydlet ke mně, já mám velký byt. Můžeš bydlet u mě. A ona stavěla prostě byt na malé straně, spůdní. A ona byla bezvadná holka, dokud nezačala blbnout prostě, jako s funkcema v té komunistice. No tak, ale ona byla zapálená komunistka, že jo? No ale předtím vůbec ne. No tak nějak... dobře, jednou chytnete, tak hoříte. No, tak... Já vůbec... Ale takhle, já bych se vás zeptal, myslíte si, že tomu věřila, jako tomu ideálu? Já si myslím, že jo. Já taky si to myslím, já teda samozřejmě ji neznal jako vy, ale myslím si, že byla tak zapálená. No, já opravdově. Myslím, že ona tomu věřila. No. Já jsem tomu taky dlouho Honzo věřil. No, to tak bývá. No tak ale to se nedá nikam, tak ono po válce to taky ještě bylo jinak a tak dále. Ale vy jste za ní zašla, že jo? A já jsem, ona už byla na konci života, a já jsem za ní zašla do té její přepichové vily tenkrát a říkám, Jiřino, ale my se nebudeme bavit o politice. Mm. Jako, no a ona mě prováděla tou vilou, kterou vlastně zdědila potom svým muži ruským, že jo, tenkrát. A přišli jsme do ložnice a tam byla taková nikavý klenek a tam byla nádherná posmrtná maska Boženy Němcový. A já jí říkám, pojď sem, to je krásný. A ona říká, ty brďo, to jsi mi dala, ty, když jsem točila Boženu Němcovou, tak jsme to dala jako dárek premiéře. Jsem úplně zapomněla. Aha. A teď je krásná věc. A ona říká, já mám neteř a to je keramička. Aha. Nechceš, ona ti to zkusí odlejt? Jo. Volala ta střih pár týdnů, ta keramička volala a volá mi, paní Moučková, já jsem odlejala tu Božku Němcovou, ohromně se povedla. A 3 dny na to Jiřina umřela. Mm. Ale ona byla hrozně prýmá, pak jsme se vůbec celý ty leta, kdy ona byla jako prostě... No ne, tak ona byla ve vysokých funkcích a vy jste v té době byla úplně jaksi bez práce a odříznutá, ale o to víc jsem ocenil, že jste za ní přišla. No ale to už až potom, já vím, já ale jsem byla zas nahoře a ona byla dobře. No, ale to vaše setkání, to je... A to bylo hrozně příjemný, jako na nebo vy jako dvě postavy, to je takový malý ženský drama. A ani to ne? Nebylo, akorát jako jsme si nějak říkali, mně vyšla nějak zrovna Lvice knížka, uh-huh. A jí taky nějak vyšla knížka, říká, že se tam zmiňuje o mém tatínkovi. A prostě tak jsme mleli 9:30, ona měla pejska, tak jsme mu házeli na zahradě balonek. Bylo to docela příjemný, jako. No, a tak... akorát říkám, když jsem vešla do dveří, tak jsem říkala, no prosím tě, my se nebudeme bavit o politice, protože to by bylo strašné. Ne, já mám na mysli to, že spousta lidí potřebovala, když byla ve vysoké funkci a pozici a tak dále, no a pak samozřejmě dělali, že ji nezná, jak to tak bývá, že jo? My jsme se celou tu dobu těch 20 let, kdy já jsem byla těžký zločinec, neviděl. Ne, ale já nemyslím vás, já myslím ty, co ji potřebovali v době, kdy byla ve významných funkcích a v UV a tak dále. Ale mám pocit, že ona nikdy nikomu neublížila. Ona měla příšerný keci. Já když vidím to Národní divadlo, ona byla zapálená. A tu chartu, tak prostě se chytám za hlavu. No, ona byla jako posedlá tou ideologií. Úplně posedlá. Ona tomu určitě věřila. No jo, no tak je to je na úrovni onemocnění. Ano. To nedá se. Ale u vás je zajímavý, že jste to měla vlastně částečně ze strany otce?
pak i ty Jiřiny, že vy jste se s tím setkávala často. Ale já jsem byla úplně blba. Já jsem myslela strašný leta a dlouho. A to je prostě opravdu trestný až na hlavu toho otce, který nebyl žádný blbec, to byl neobyčejně chytrý, vzdělaný pán. Říká, no do prčic přece, ten táta není úplně na palici přece. Když on si tohle myslí, tak to musí něco někdy. Na tom je? No. A začala jsem teda myslet strašně pozdě na svou hlavu. To je moje chyba. Veliká. No ale zvládla jste to výborně. Jo, myslíte? Jsem přesvědčený. Kamila Moučková! Thank you.